Nevím, jak začít. Je to už týden, co to padá. A prý nepřestane. Je rok 2074. V roce 2042 nastal světový mír. A v roce 2063 celý průmysl ovládla umělá inteligence. Lidské pracovníky nahradili roboti. Spoléhali jsme se na umělou inteligenci. Jo. Časem vznikly obrovské tovární oblasti. Na zemi začalo bývat místa. Tak se začalo stavět spoustu nových továren. Všechny na jednom místě. Tak to prý bylo logisticky ideální. Jen se tam dopravovaly suroviny z dolů. Zbytek světa bylo jedno velké město. Teda až nahor na té oblasti. Tam se buď těžilo, anebo vznikly rezervace. Ale spíš těžilo. V roce 2065 vláda začala s budováním obranných děl, které měly být naší zbraní proti asteroidům a případným invazím na Zemi. Za posledních pár desetiletí se párkrát něco ukázalo na radarech a konspirační teorie spolu s bulvárem to nafoukly do takových rozměrů, že teď i v době míru zbrojíme proti emzákům. Paráda. Téměř 10 000 obranných děl po celém obvodu Země a dalších 200 děl na pólech. V roce 2074 jsme je dostavili a téměř vyhnuli. Byla to jako rána z nebes, když to začalo. Najednou to prostě začalo padat. Byl jsem v tu chvíli na cestě z práce. Dělal jsem kurýra u jedné společnosti. Docela jsem pospíchal, venku mrholilo a byla i docela kosa. Klasický listopad, řekl bych. Zrovna jsem přecházel silnici, když se ozvala ta rána. Ta rána, který dnes slýchám denně tisíce. Asi o dva bloky dál něco vybuchlo. Rychle jsem doběhl na chodník a první, co mě napadlo, že bych si udělal okliku cestou domů a zjistil, co se tam stalo. Nejspíš se srazily nějaké auta a jedno z nich explodovalo. To bylo to první, co mě napadlo. Pak jsem tohle slyšel. Ne výbuch, ale ten nejvíc děsivý zvuk, který teď znám. Ten pískot. Jako když něco proráží vzduch. A následně další výbuch. Na druhém konci ulice. Viděl jsem z ničeho nic explodovat 5 aut, který tam zrovna stály. 9 lidí, kteří šli po ulici, začali z ničeho nic utíkat. A za pár vteřin znovu. Síla exploze mě skoro srazila na zem. Jen pár desítek metrů ode mě vybouchla další část ulice. Slyšel jsem výbuchy najednou ze všech směrů. Utíkal jsem směrem domů. Byly to už jen 2 bloky. Na křižovatce jsem proběhl kolem asi půl metr hluboké jámy. Všude ležely kousky asfaltu, budov a lidských těl. Když jsem se blížil k domovu, viděl jsem, jak budovu, kde jsem měl byt, zasáhla ta bomba. Všude se rozlítly kousky budovy a ulici zahalil prach. Zase jsem slyšel ten pískot a přímo nad hlavou. Najednou mě něco vzalo za nohu. Byl to jeden z mých sousedů, jmenoval se Mike. Věčně něco slavil. Správcovi jsem se na ně párkrát stěžoval za porušování nočního klidu. Samozřejmě anonymně. Jinak by mi toho večera asi nepomohl. Tu chvíli, když mě tahal za nohu, zrovna vyčuval z jednoho kanálu na kraji ulice. Než jsem stihl pořádně zareagovat, tak mě snou už kubl takovou silou, že jsem spadl do kanálu. Při pádu jsem se silně praštil kové schutky, které sloužily pro výstup z kanálu. Teď jsem seděl v smrduté břečce na dně kanálu a pálila mi celá hlava. Naposled jsem se podíval kanálovým otvorem na oblohu, než se ozval další výbuch a oblohu zahalil oblak prachu. Vybuchlo to nanejvýš pár metrů od nás. Nebýt Majka, nejspíš bych teď nahoře lešel roztrhaný na kusy. V uších mi furt pískalo. Nejsem si jistý, jestli z té exploze, nebo z té rány do hlavy. Viděl jsem Majka, jak stojí nade mnou a něco na mě křičí. Nebyl jsem schopný ho pořádně vnímat. Pak mě chytl za kabát a táhl dál do kanálu. Nic moc se neviděl, nebo nejspíš nevnímal. Poslední, co si pamatuju z toho večera, že jsme došli do nějaké suché části kanálu. Nejspíš nějaká údržbářská místnost. Jo, byla to nějaká místnost. Pamatuju si Majka, že zavíral za námi dveře. Nebo aspoň něco v té dně skřípalo, jako staré dveře. Pak mě položil na zem. Víc si už z toho dne nepamatuju. Po nějaké době jsem se probral. Při otevření očí mě oslnilo jasné světlo vycházející z malé lampičky. Svět lampičky ozařoval asi 15 metrů dlouhou a 5 metrů širokou místnost. Nebyla moc vysoká, typoval bych tak 2 metry na výšku. Po stěnách místnosti vedlo potrubí, na kterém bylo spousta ventilů. Z místnosti vedly 2 východy, 2 staré kovové dveře
Už se do nich začala pouštět res. Vzduch tu byl zatuchlý, ale tomu smradu v ostatních chodbách se to nevyrovnalo. Abych to shrnul, dalo se tu dýchat. Ve světle lampičky jsem kromě Majka stojícího u protější zdi viděl dalších 5 neznámých lidí. Jen tak seděli na zemi a nepřítomně koukali před sebe. Chtěl jsem se Majka zeptat, jestli už to skončilo, ale než jsem stihl vydat hlásku, slyšel jsem tlumenou ránu a pocítil lehký otřes. Furt to padalo. Jak dlouho jsem byl vůbec mimo? Sáhl jsem si na čelo a ucítil pálivou bolest. Krev byla zaschlá a na čele se mi začal dělat strup. Určitě jsem chvíli spal. Majku. Dostal jsem ze sebe. Jak dlouho už to trvá? Mike se na mě překvapeně podíval. Chvíli nad něčím přemýšlel a pak zašmátral v kapse od kalhot. Vytáhl mobil a rozsvítil displej. Jsou 4 ráno. Padá celou noc. 4 ráno. Zamrazilo mě v zádech. Padá to už skoro 12 hodin. Včera jsem šel z práce, tak sakra kolik mohlo být. Tak 4:30? Bylo ještě trochu světlo. Nemělo být víc jak 5 hodin večer. Nemohlo být víc jak 5 hodin večer. To pak už je tma. Pokusil jsem se pomalu postavit. Všechno mě hrozně bolelo. Při každém pohybu jsem ucítil další modřinu způsobenou pádem do kanálu. Opřel jsem se o zeď a chytil se jednoho potrubí na zdi. Udělal jsem pár kroků směrem k východu a když tam na mě znovu promluvil Mike. Kam chceš jít? Otočil jsem se na něj. Musím vědět, co se tam venku děje. Co mě přerušil Mike. Já už tam byl, asi před hodinou. No, nechoď tam. V jeho hlasu bylo slyšet zoufalství. Trochu mě zamrazil při pohledu na něj. Pamatuju si ho jako veselého chlapíka. Vždycky jsem ho viděl, jak si táhne po ulici houf pěkný holek a posilně alkoholem s nimi následně dováděl do ranní hodin ve svém bytu hned vedle mě. A druhý den jsem ho potkal na balkóně, jak si vychutnával ranního lahváče a cigaretku s úsměvem na tváři. A teď tam jen stál u zdi, bez úsměvu na tváři. Místo slunce na něj svítila má lampička, která už taky očividně byla v posledním tažení. Jenom tu cigaretu si zrovna vytahoval z kapsy a zapaloval. Půjdu s tebou. Řekl potom, co se vyfoukl obláček kouře a vydal se směrem k východu. Zasitým skřípáním otevřel kovové dveře. Za kovovými dveřmi byl jeden schůdek a pod ním suché bahno. Při každém kroku chodbou jsem ale cítil, jak mi cosi pod nohama postupně vlhne. Před sebou jsem ve tmě viděl jen oranžové světelko, které vydávala Majkova cigareta. Po asi 12 metrech jsem už cítil mokro v botech a silný puch všech těch sraček celého města, ve kterém jsme se nyní brodili. Teď už jsme kromě světelka cigarety viděl i matné světlo procházející kanálovou rourou. Venku začalo asi pomalu svítat. Čím blíž jsme byli východu ze stoky, tím hlasitěji byly slyšet výbuchy na povrchu. Mike se zastavil u žebříku. Já už to viděl. Prohlásil a pokynul mi rukou, ať lezu první. Rukama jsem se chytnul studeného nárezlého žebříku a šplhal nahoru. Pomalu jsem vystrčil hlavu ven, abych se rozhlédl. Svět vycházejícího slunce začal pomalinku odhalovat zničené budovy podél ulice. Kolem sebe jsem viděl nespočet děr v silnici. Desítky zničených aut, kusy budov ležících na zemi a hromady těl bezvádně ležících na chodníku. Nikoho živého jsem na ulici neviděl. Nemohl jsem se v tu chvíli nadechnout. Slezl jsem po žebříku dolů, opřel se o stěnu kanálu a snažil se zhluboka dýchat. Mike přede mnou otevřel krabičku cigaret a kývnul na mě. Jednu jsem si vzal a Mike mi připálil. Trochu mě to uvolnilo. Otvorem z kanálu, kde mě zvuků dalších výboků, k nám začala padat i sněhové vločky. Jedna vločka mi přistála na dlani. Prsty jsem ji jemně rozetřel, ale necítil jsem ani chlad, ani vlhkost, jako bych od vločky čekal. Místo toho jsem měl černé prsty. To nebyl sníh, to z nebe padal popel.